Tak Leone a kucí holky, 28. května, jo. Nikam nejedu, na Norsko já se vám, vy tedu, nikam nejedu. Proč? Protože je zataženo a prší, to je jeden důvod, a tam na severu podobně, jo. 10 stupňů, to a hrozný lítání by bylo. Mám to všechno koupený a zamluvený, ale nejdřív musel jet a jet vlakem do Stuttgartu. Potom bych letěl letadlem do Paříže. Tam bych počkal 3,5 hodiny. Pak bych letěl letadlem do Osla. Byla půlnoc, tam bych přespal na nádraží, teda na letišti. Pak bych jel vlakem do města. Od letiště, že jo, asi hodinu. A pak bych jel autobusem 6,5 hodiny přes ty hory strašný tam a ty zátoky a ty zálivy a ty fjordy do toho místa, jo, Sognda, kde mám kamaráda. A neměl bych sebou co? Leona bych neměl. A kytáru, protože mám jenom lehký zavazadlo. A jsem ucestovaný, to je ten hlavní důvod, jo. Od listopadu, nebo od října, máme květen, jo. Od října jsem na cestách. Nejdřív jsem byl u jezera Chýmze pod Mnichovem. Tam jsem jezdil 10 km na kole do práce a zpátky. Pak jsem se přesunul hned v listopadu do Schwarzwaldu. Tam jsem byl na té farmě, kde jsem pracoval se zvířatama. A jezdil jsem zase na kole do praxe. Pak jsem se přesunul do města v tom Schwarzwaldu, protože tý bylo moc daleko. Jo. A jezdil jsem na farmu jenom na víkend. Pak jsem udělal na Krétu, to bylo. A tam jsem byl až do Vánoc. V lednu jsem odjel koncem ledna, začátkem února na Krétu, byl jsem tam celý únor. Pak jsem zase pracoval ve Schwarzwaldu. Až do konce března. Tjua. Pak jsem zase odjel na Krétu. V polovině dubna. Vrátil jsem se v polovině května sem do Kostnice. 15. A dneska mám 28. května a měl bych zase odletět do Norska. Tam být 2 týdny, vrátit se a jet se pracovat do toho Bavorska někam jinam, do pod Mnichov zase 17. června, jo. Mezi tím ještě měl být 5. června, 2. června narozeniny. 5. června setkání maturantů v Praze. Ležím v Kostnici, na Bardově loži. Jo. To je jediný jako klidný místo, jo, tady mě páno, jediný klidný místo, protože psací stůl pokrytý nespočetným množství papírů, kabelů, datových nosičů, obrazovek, jo, už jsem včera ještě pod stolem pracoval na druhém počítači, protože jsem nenašel na ně místo na stole, jo, pro něj. Po stěnách jsou teda rozmístěny všechny ty sportovní nářadí,
Jo, jsem se zapomněl říct, že jsem normálně v březnu počátkem byl v těch Dolomitech, jo, s kamarádem. Honzou. Jiřinou. A s Čechama, jo. Na lyžovačku. Takže tam jsou ty lyže a ty tenisové rakety a bum bum, jo, kolem dokola. Ještě jsem si jako říkal, teď si musím ještě koupit to stand-up paddle, jo, to paddlovat na tom surfu, jo. A chtěl jsem ještě jako v posledním záchvatu řešil to zavazadlo, aby se mi vešlo do toho letadla. Koupil jsem jako zbytečnou tašku, že jo, vlastně. Která tomu odpovídá. A 15 tyčinek jsem si koupil bílkovinových, abych měl základní potraviny, jo, na to dobrodružství. No a pak jsem byl večer tak vyčerpaný. Ještě včera jsem koukal u jezera do vln, jo. Jak krásně se naplnilo jezero, tečko, jo. Po těch velkých deštích. A předevčírem jsem potkal ještě, jak jsem tomu říkal, trénoval jsem sociální kompetence, jo. Viděl jsem na kole ráno k jezeru a viděl jsem dvě zajímavé holky, které mi jako skřížily cestu. Že jsem musel brzdit, jo. Taky byly na kole. A říkal jsem si, mám povinnosti, musím se připravovat na jezdu do Norska, musím organizovat. Musím si koupit lístek na vlak, jo, k tomu letišti. No a pak jsem měl gezeru a jak jsem tam zatáčel u vodárny, kde jsem kdysi parkoval obytným autem s Míšou, jo. V té době úplného klidu a krásy a jednoduchosti, kdy nebylo nic jiného než Míša, jo, a jezero a poezie. Se musím mi omluvit, že tam u té vodárny jsem mi jednou jako na ní tlačil, aby se vyjádřila přesně, jak to myslí, když je smutná, jo. Strašný, byl jsem vůl, no. Že její duše byla tak něžná, že prostě byla někdy smutná, jako já jsem dneska smutnej, protože jsem si uvědomil, nebo cítím, jako že ty cesty jsou na mě moc, prostě, že nemůžu, když jsem si to všechno zařídil, že mě něco prostě říká, chceš ležet a brnkat, jo. Takže takhle je asi těm lidem, když jim je smutno. Duše prostě touží po tichu, v klidu, jednoduchých, krásných tónech, obrazech, po domově, že jo, to je po hnízdě, že jo, což tehdy pro Míšu asi byl taky nějaký ten její pokojík a tam měla kočičku, i když to ve porovnání s tím lítáním na Krétu a tenisový a sportovní závody a lyžařský vejlety na vysoké hory a tady všechno Alpy, Norsko, když se to zdá jako málo, jo, nebo provinční, jakože malý pokojík, jako v paneláku v Mladý Boleslavi měla, jo. Ale přesto prostě člověk musí říct, co se týče ty duše, jo. Že tam může být ne, jak bych řekl, neznámá něžná hlubina a citlivost takovou, kterou ani ten samozřejmě nejcestovalější
dobrodruh, který byl na všech sopkách a na všech 8000ovkách. Nikdy nenašel, nenašel třeba, jo. Když třeba tam seděla, meditovala, snila třeba a koukala se do očí tý Číči, která nemá žádný já, žádný ego a v ní byla třeba celá ta zvířecí říše, se jí otevírala. Lalo, jako mě podobně, když koukám do vln, jo. A vidím, že se tam hrajou ty odlesky slunce, jo. Dělají tam takový ty arabesky, že se mi otvírá tajemství všech moří a řek a potůčku. No a takže jako je to spíš obráceně, jo. Ty kluci holky, který mají takový jednoduchý, hluboký, klidný, jako by dalo si z prožitky, jo, na místě, kde jsou doma, dokážou, nebo nedokážou, oni se on to nesnaží, to prostě se děje, to je prostě charakter, to je pasivní, to je prostě dár, to je jejich podstata, že jo, jejich duše se prostě snadno rozevře do krajiny, kterou dobře znají a tam jsou spojený se stromama, s jezerama, s potůčkama, se skálama, se zvířátkama a tak dále. Tak to já mám podobně na těch několika místech, které jsem opakovaně navštívil, že jo, jako je tady to Budamské jezero kolem Kostnice, ten Schwarzwald, kde jsem teďkom byl, že jo, v tom lese, Šumava kolem Kašperského hradu, Český ráj a Krkonoše a tam jezerky, kde jsem byl, a Hamerské jezero především, kde jsem trávil dětství a kde jsem byl s Míšou taky. A pak jsou takový malý místa, kde jsem jako delší dobu byl a žil a pracoval a tam jsem si našel takový, takový malý domovy, ale nebyly jako kontinuální, byly to louky, vrcholy hor, části lesa, břehy řek a moří, že jo, jako na té Krétě, jako v Garmischi, v Alpách. Tady na farmě u kamaráda, u jezera, No a dneska mě to přepadlo, ráno, jsem si nařídil budíka. Že vstanu, jo, zabalím, ještě pojedu do banky, zaplatím nějaký ty dlužit položky a pojedu tím vlakem, jo, do Norska, ty vole. No a pak jsem si řekl, ty vole. V pokoji vládne naprostá entropie, jo. Blíží se do stavu prostě promíšenosti jako předmětu v průměrné prostě hustotě, jo? To znamená, že všechny věci jsou rozložené tak, aby byly viditelné, jo? Protože jakmile je poskládá na sebe, jo? Tak už nevím, kde jsou. Jo? Prostě chybí mi regál. Ještě jsem udělal pár krásných filmů o té Krétě, jo. To je taky taková moje radostná činnost, protože tam se mi to zúží, zjednoduší na to jedno dílo, jo. Takže jsem se probudil ráno 6 hodin. A šach jsem po kytace.
A začal jsem preludovat. A uvědomil jsem si, cítil jsem teda, že bez tohohle toho ranního vylaďování a českého vysvětlování si vlastního osudu, jo, už prostě jako se mi nechce ten den zahajovat. A jelikož bych musel teď od toho Norska bez té kytáry jet, a vůbec jako kdybych tam preludoval někde na letišti a v autobuse, že jo, a potom u těch kamarádů ráno. Jsou to sice fajn lidi sportovní, jo, ale nereagujou na to, neodpovídají mi na ty moje filmy, co mi posílám, prostě nefascinuje, to nelíbí, jako líbí se jim to určitě, ale nehne jim to duší tak, že by jako museli tomu něco napsat, jo. Ty. A já na tom trávím třeba na takovém jednom filmu 8 hodin, jo. Tak jsem si říkal, tak oni jak mají tu duši jinak. A já bych tam mohl sice být, jo, ale myslel bych ten svůj malý svět, který je mi hrozně důležitý, pořád obhajovat, jo, hledat si tam to svoje místečko, že bych udělal ten svůj malý chrám hudby a snění a češtiny a domova. A vidím, že asi takhle se to zdálo Míše, nebo takhle to prožívala Míša. Když jsme vyjeli na tu obrovskou cestu a já jsem jí prostě neustále vedl dál a dál a dál do krásných krajin Itálie a Sicílie a Švýcarska a Německa. V obytném autě neustále byla její duše plnější a plnější těch zážitků, ale ten její malej domov, jo, ten její chrám duše, který z ní vlastně udělal to, co mě na ní fascinovalo, jo, taková ta hluboká, něžná, slovanská niternost, jo, tak to prostě nemohla si obnovit, jo. Wow, sakra, sakra. A to jsem taky samozřejmě cítil, že musíme se vrátit do těch Čech a tam to společně najít. A téměř už to bylo. No a od té doby, co odešla, že 2004, tak já to prostě rekonstruuju a opěvuju a hledám to v těch krajinách, jo. A v těch raných bardovských zpěvech, nebo v tom cvičení toho čigongu. Už vůbec nemluvě o naší dcerunce Johance, která by měla možnost bývala vyrůstat v takovým klidným domově. Kdyby jsme ho našli, jo. A nemluvě o ty politické situaci v Česku a o ty ekonomické situaci. O, co to všechno asi znamená, když tam člověk chce takovýhle klidný domov si obhájit a přesto nechce pracovat někde v montovně nebo někde v takovém jako zapadákově. Si to věřím, že bych byl někde v Praze a tam viděl překladatele tlumočníka nebo filozofa nějakého nebo manažera nebo nějakého public relations šílence a nebo i fyzioterapeuta, že v nějaký šikimiky v nějaký takový moderní praxi, v tom tempu a mobility, vole, a notebooky a termíny a metro, tyva. A v tom mi byla ta chudinka Míša, která získala svou měžnost nekonečnými tichými procházkami mezi skálami českého ráje u potůčků, jo. Tam a tím, že koukala do očí svojí
kočičce Betince, která nešťastně potom zemřela zřejmě smutkem, když Míša byla se mnou na velký cestě. Jo. Tak to jsou záhady, které se mi všechny točí duší. Když tady ležím s Leonem, jen plišovým lvíčkem, který mě doprovází na cestách často, na matraci v Kosnici a říkám, ty, nikam nejedu. Nikam do toho Norska nejedu. Tady zůstanu a budu sepisovat ty svoje songy, jo. Pa, pa. A ještě opravdu se pokusím snížit tu entropii v pokoji, jo, abych vůbec ty věci našel. V každém případě, kluci holky, závěr z toho je, že jak se správně říká v Bibli, i kdybyste získali celý svět, jo, teda i kdybyste si jezdili v tom našem moderním světě, smyslu celý svět, jo, a přitom přišli o duši, jo, ztratili tu hloubku svojí citlivé duše, tak nemáte nic, jo. Přišli jste o vše. Kolik je těch vyhořelých moderních akčních cestovatelů, který přehrušují tu vnitřní prázdnotu jako randálem, že jo, jeepů, letadel, motorek, aut a vybavením. A neustále jako ještě večer vždycky musí slavit něco, že jo. Dáte si dejte pozor. Vylaďte si tu svoji duši tak, abyste byli šťastný a spokojený. Sami na nějakým krásným místě, kde se cítíte doma. A potom tenhle ten cit, tu náladu, tu hloubku, ticho a napojení na tu krajinu, jo, na stromy a na hladiny jezer a na louky a lesní zátiší třeba, jako když podíváte se na kmen stromu, jo, nebo teď jak jsou pokrytý těma čerstvýma lístkama, ty buky třeba tady u jezera. Tam mám taky takové jedno místo, kam chodím cvičit qigong, jo. Je tam potůček lesní. A ty kmeny těch buků jsou hladký, jo. A kolem už je všude ta klenba toho zeleného listí velmi bohatá, jo. A když natáhnu ruce nahoru, tak mám pocit, že každý ten lístek, když se nadechnu, jo, je jako, že to jsou moje plíce, jo. Že moje plíce se roztahují do hlubokých a širokých a vysokých kleneb toho lesního chrámu tam. A tohle to je vaše váš svatý háj, ať už je to jakýkoliv takový obraz, který máte, že jo. Může to být zase horský údolí, že jo, který jsem kdysi znal ve svatém Petru. U špindlu, ty trávy se jemně pohupujou ve větru, nebo sníh tam leží, jo. Takhle na šikmém svahu a v závěru toho údolí se pěkně rýsuje ty kozí hřbety, jo, a Železná hora, snad se to jmenuje, no. I tam jsem byl s Leonem. Leone, víš, že jsme tam byli? Koupili jsme Hance ještě ponožky takový krásný. Kdo ví, kde jsou teď? Když jsme snili o tom, že budeme tam žít v krkonožské chaloupce. Když si představím takovou krkonožskou chaloupu, kde jsem byl zamilovaný s vílou
na počátku studií v Praze na filozofické fakultě, kde jsme trávili krásný doby ticha a vystupovali jsme tam pěšky. Samozřejmě, že byla podobná Míše, že jo, všechny ty moje holky byly podobný navzájem. Dlouhovlásky štíhlí se zasněnou duší. Jaký tam bylo ticho, když jsme tam celý dne nikam nechodili, jenom jsme koukali, jak se mění světlo za okýnkem té sednice, jo, vroubence, jo. Užili jsme si oheň v kamnech, nebyl to sice krm, že jo, byly to starý plechový nebo železný kamna, ale přesto tam ty jazyky házely prostě oranžový a rudý odlesky ohně na její ramena, jo. V tom naprostém tichu, jo. A mokrý vůni jarního tajícího sněhu, jo. A dneska, jo, jsou tam luxusní apartmány, tyhle, v tom svatém Petru někde tam, jo, a garáže podzemí, tyhle, a digitální kryby možná, super sjezdovky, a tady ta hluboká něha, kterou můžou kluci a holky prožít, když jsou tam jako na cestě, když jsou tam zamilovaný, to už je vrchol, že? Když se jim otevře ta duše pro tu krajinu. La, la. To už se stává vzácností, protože tam řinčí prostě všude to moderní technologický, že jo, vybavení tě, a mobily a co já vím, a ty. Tak kluci a holky, bacha na to, jo. Využívám toho dnešního mýho rozhodnutí nejet do toho Norska. Čert, vem ty peníze, jo. Jak říkám, kdybyste získali ty letenky a ty jízdenky a tak dále. Ať si jmenuje čert, jak se říká, jo. Protože nakonec ten čert mě je a vnutil, jo, nějakým způsobem, jakože jsem si říkal, tyhle, teď jsem tady rozjetý, teď musím sjezdit celou Evropu, pojedu z Kréty, jižní Kréty rovnou na sever Evropy, tyhle. Sice jsem měl jako takový, jako moje vnitřní důvod byl cvičit tam qigong, jo, nad těma fjordama a spojit to s tou Atlantidou, s tou jižním břehem té Kréty a tím ovlivnit nějak ty morfogenické pole země, aby se jaksi uzdravila, jo. Jenže co, ty veš, předtím bych letěl letadlem do Paříže a potom do Osla, ty veš, a autobusem a teda, a pak bych tam úplně vykulenej, ty veš, já jsem přeště na Google vytáhnul z mapy, kde ten kamarád bydlí, jo, a už to mám jakože tam, tak a dobře, tak a přijedu potom na to nádraží v tom Sognadal autobusový a tam ještě musím 2 kilometry jít přes to město jeho baráčku, jo. A tam přijdu potom normálně, tyhle, vykulenej, spocenej, vynervovanej, budu telefonovat, jestli je doma. A pak tam jako uvidím ty fjordy někde v dálce, že tam bych někde měl na louce poslouchat hudbu od Griega, jo, a já nevím, tam v krásný trávě vonavý nad tím modrým zálivem cvičit qigong, jo. A doufat, že tam přijde nějaká vasjuna nebo varjuna, nějaká praslovanská nordická kráska. Tak jsem taky kouknul na to, jestli bych tam nějakou nenašel, jo. Dá jsem do normálně vyhledávače partnerství Norsko, tyhle.
Jo, a vyjelo mi tam 80 jako žen, který jako hledají někoho, tyjo. Tak jsem to otevřel a koukám, že 60 z nich jsou z nějaký Malajzie, tyjo. Tak jsem si říkal, no tak, tyjo, kde to jsem, jo? Pa, pa. Kde je ten můj krásný mladický svět těch Krkonoš a toho klidu? To tajemství. Tak jsme šlapali tam na tu chaloupku, jo, papa. A nebo jak jsem s Míšou jel do Jizerských hor. Probudili jsme se ráno na louce někde u lesa. Josefův dům byl tam úplně, jo. A všechno bylo naprosto jako jasný, že to je náš domov. Teda aspoň já jsem to tak cítil. Šli jsme do lesa na borůvky. Prolejzali jsme nekonečný stráně a skály s tou jemnou, vysokou trávou. Nalezli jsme ty malinový keře, borůvkový keře. Slezli jsme nějaký plot, co tam byl. Umyli jsme se v potůčku. A ve všem byla taková jakoby tajemná hlubina toho domova, jo. Musím Míše se omluvit, jo. Míšo. Chtěl jsem ti ukázat ty krásný dálky. Nechtěl jsem žádný divoký války. Takže kluci, holky, dejte si na to pozor, aby se vám takzvaně neutrhla duše, jo, do toho slíšního cestování a neklidu na organizování. K tomu jistě patří, že uzemnění řemeslem, taky jsem se rozhodl, nejdu toho Norska, pojedu tady k kamarádovi na farmu a budu tam sázet a na permakultuře a plejt záhony a poklízet koně, abych zase našel ten svůj kontakt s krajinou. Jo. Potom pojedu do toho Bavorska pracovat, tam taky budu bydlet na farmě. Doufám, že mi to podaří. A postupně se přesunu k těm českým hranicům, jo. A hlavně budu psát ty svoje songy a pokusím se z toho udělat filmy a možná i ten román o tom všem. A snad najdu zase ten český domov, no, nějaký zpřízněný duše, který taky chtějí takhle farmařit a snít, jo, ve smyslu, ne, že by přestali pracovat, jo. To je spojení té tělesné práce s řemeslní, proto neustále musím chválit holky a kluky, který mají nějaký řemeslo, dělá něco rukama nebo farmařej a přesto mají citlivou duši, jo. Přesto z toho neudělají takovou nějakou prostě jenom práci nebo jo, povinnost na vydělávání peněz. Jo. Přerušej tu svoji práci, ať už je to řemeslná, jak Míša krásně šíla ty šaty, no to bylo úplně nádhera. To byla archetypální víla, jo, protože šít, jo, pro ženu je
tajemství prostě osudu, protože ty sudičky taky šijou, že ono pletou, nebo tkají ty osudový vlákna, spojují prostě látky, jo. Spojují osudy, tyhle. To kluci a holky většinou poznáme teprve, když to ztratíme, že? Tak je to ten osud, čili. Ale měli bychom tedy zanechat stopu a inspirovat ty ostatní, kteří jsou v takovém momentu nerozhodnosti, že se jim zdá, že ten obrovský, veliký svět, který by chtěli poznat, jo, je láká, je táhne a současně mají tu citlivou duši. To je vzácný, to je vzácný. Čili pozor na to. Jo. To cestování by nemělo vám porušit a narušit tu citlivou duši. Jo. Čili to cestování musí být pomalu, jo. Musí být doprovázený tvorbou uměleckého charakteru, nebo řemeslného, nebo farmářského. Čili jo, ty ideální poměry, které jsem já zažil mnoho let, byly obytný auto, farmy na cestě, kde vás mají rádi, vás znají, kde můžete přijít a prostě zůstat, pracovat, jo. Kde ty lidi, obyvatelé, domorodci, jak bych se říct, usedlíci, taky ještě jsou otevřený tomu tajemství okamžiku, jo. Taky jenom netřou a jenom neorganizujou a nestarají se jenom o děti, jo. Tak. La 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 la. Hluboká inspirace, že jo, vlastní, dělali jsme výstavy, že jo, básně a fotografie a taky jsme ještě z toho mohli žít, jo. No a práce taková, která vám vás těší a ještě vás i uživí, jo, jako pro mě to je ta fyzioterapie na cestách, kde prostě člověk prostě opravdu pomáhá lidem, jo. Od bolesti, jo. V tom všem byla ta krásná víla, ale já jsem byl jako ještě jako neskušený v tom dobrodružství a ne to... Nepodřídil jsem to všechno tomu, jako to dělám teď, že když se zdá nebezpečné, že by nějaký to tempo, nebo nějaký to rozhodnutí, nebo nějaký to termín někam odjet, nebo to touha něco zažít, narušuje tu harmonii, konkrétní denní harmonii ty duše, jo? Tak se to musí prostě zájmu zachování harmonie duše a těla a zdraví, se to musí prostě skračovat, se to musí prostě odmítnout a zůstat na bardově loži, jo. A preludovat a hledat zase ten klid a teprve z pozice toho klidu síly harmonie, když zase slyšíme ten vnitřní tón, že tajemství je u nás, s námi, hluboký cit pro smysl okamžiku, že jo? Pro krásu listu, že jo? Když výjdu ven a půjdu k jezeru, že zase budu vidět ty stromy a ty štíhlý kmeny a ty koruny, že ke mně budou mluvit takovým tajemným jazykem. Jo? No, filozoficky řečeno jinak, nebo psychologicky hloubkově, to znamená, že pole duše, jo, morfogenické pole duše není roztrhaný, není sfackovaný, není zúžený, není sežraný prostě vůlí k moci, nebo vůlí něco neustále dělat, nebo povinnostma, nebo ostatníma
randálem, hlukem a šťoucháním a šťouráním v ostatních různých lidí, kteří nás chtějí využít všelijak pracovně nebo osobně. Takže to pole té duše se dokáže otevřít, rozprostřít do té krajiny a podle rytmu té krajiny, podle rytmu vln v jezeřech, v řekách, podle závanů větru na ramenou, podle vůní těch čerstvých traven, jo, když teďko chodím, tak už rostou ty různý traveny, takový kořenení, už jsem na Krétě, už jsem to cítil, že, takže jsem rozmělňoval ty šálvie různý orientální a tady ty traviny, ty keříčky nebo větvičky smrku, když člověk rozmělní mezi prsty a potom si čuchne. Kopřivu včera, jak jsem si vzpomněl, jak Míša mě učila, že kopřiva se dá složit ten lísteček do malého balíčku a potom sníst. Já jsem to zkoušel. A jak to všechno voní. Jo. Tak to znamená, že ta vaše duše se dokáže ještě bez újmy na její šířce a hloubce spojit s tou krajinou duší. Jo. A to je domov, jo, prostě. To je domov. A ten je potřeba si hájet. Jo. Tak ahoj. A jakmile máte pocit, že vám se to nějak zásadně bortí a hroutí, že nemůžete to chytit zase, jo. Nemůžete najít tu svoji dětskou a mladickou hloubku duše, jo. Tak je potřeba zpomalit, jo. Tak je potřeba jít to zase hledat. I právě za cenu obětování nebo vyškrtnutí určitých projektů, který by možná v Nějškově přinesli nějaký úspěch nebo nějaký obdiv, že jste zase měli tamhle, že jste dokázali tamhle, že jste si koupili tohleto, že jste zase jako uveřejnili fotky z Norska tam, nebo to já nevím co, nebo že a ta pustit, obětovat, hledat tu hloubku. Pokud jste citlivý duše, tak cítíte, že to je správně, jo. A nevadí vám to, co jste jako položili na ten oltář osudu, jo. A hlavně, co se týče lásky, jo, a přátelství a společného prožívání, to přispívá k tomu, že se zpomalí to pronikání, to pronikání těch duší, jo. Těch polí duší se zpomalí a umožňuje to víc poznat tu niternost vašeho přítele, přítelkyně nebo vaší víly, jo. Vašeho rytíře, jo. Tak ahoj.